Ještě jednou hezký večer, dámy a pánové. Jsem rád, že jste přišli a jsem ještě radši, že je tu s námi ukrajinistka Lenka Výchová, kterou většina z nás zná asi jenom televizní obrazovky, když média potřebují zasvěcený komentář. Pojďme si povídat, myslet a ptát se a snad jenom řeknu, že během večera dorazí ještě ukrajinský žurnál, tištěný a bude vzadu na pultě a je tam i pár knih k tématu, které jsme vybrali. Hezký večer a jděte vyber. Já se ještě jednou omlouvám, normálně nikdy nemám zpoždění, ale dneska mě provází můj manžel, který má vždycky zpoždění. Hlavně nám úplně skolabovala navigace, tak jsme se tady motali po centru asi půl hodiny, takže ještě jednou dobrý večer a nezlobte se. Já jsem nevěděla, že dostanu hned takhle slovo a asi bych měla začít s nějakým aspoň krátkým úvodem. Budu ráda, když se budete spíš ptát, protože jediný, co mě napadá, z čeho bychom mohli začít, je vlastně problém, který máme s Ukrajinou, hlavně ten informační problém. My už vlastně i jako ukrajinisté, i jako občané Evropské unie a České republiky přes rok plaveme a nemůžeme se nějak jako dostat do bodu, ze kterého už bychom viděli jako kdyby ten obzor a věděli, na čem jsme. Částečně nám k tomu přispělo naše absolutní neznalost Ukrajiny a i vůbec našich východních sousedů. A částečně nám k té dezorientaci přispěla právě ta část války, které se říká informační válka, které jsme i u nás jako nebyli ušetřeni. Což znamená, že do informačního prostoru, do našeho mediálního prostoru je už přes rok jsou vhazována témata opravdu, která nás zasypávají, která mají vlastně ten účinek, že jsme spíše dezorientovaní a velmi často jsou to témata, která mají zastínit vlastně tu samotnou problematiku. Jistě jste si všimli, že náš mediální prostor si přes půl roku nemohl poradit, dejme tomu, nebo neustále se opakovaly ta samý témata. Když začal Euromaidan, tak místo toho, abychom se bavili, proč Ukrajina přistoupila k podepsání asociační smlouvy, proč ji nakonec Viktor Janukovič, bývalý prezident, nepodepsal a proč začaly protesty, tak jsme začali velmi rychle řešit tématiku ukrajinského fašismu, banderovců a prostě tématiku, která sice velmi zajímavá je, opravdu neuvěřitelně zajímavá, o které bychom se měli bavit, ale ne zrovna asi v souvislosti zrovna s podepisováním asociační smlouvy. Takže nám dalo přes půl roku práci, nebo takhle, téma banderovců vlastně mám takový pocit, že se ukončila teprve nedávno, to znamená celý rok jsme se bavili o člověku, který už je 70 let po smrti. Dalšími tématy, kterými nás jako kdyby odvádí od pozornosti nad dnešní situací na Ukrajině, jsou právě taková ta témata, která nejsou neznáma na Ukrajině ani v bývalém Sovětském svazu a částečně ani u nás už od oranžové revoluce. Znamená takový ten mýtus dvou Ukrajin a státu, který, jak říkal bývalý prezident České republiky Václav Klaus, který byl vytvořen podle něj, a nejenom podle něj, protože to je ze staré kremelské brožurky vzato, který byl vytvořen uměle. Takže o tom bychom si taky mohli popovídat, pokud vás to bude zajímat, pokud teda ještě máte nějaké dotazy ohledně těch dvou Ukrajin. Další téma vhozené, jako kdyby, nebo názor, bylo téma Krymu. Samozřejmě s okupací a s anexí Krymu vyplynulo opět na povrch, že teze, že Krym byl vždycky ruský, což je přibližně stejná manipulace jako s těmi předešlými tématy. Takže jestli chcete, tak můžu popovídat jako krátce i o těch dvou Ukrajinách, i o tom Krymu. Co se týče dvou Ukrajin, tak to je vlastně taková intelektuální otázka, kterou už skoro 20 let
let řeší ukrajinští intelektuálové a její autorem je známý publicista ukrajinský Mykola Ryabčuk, který ovšem poukazoval na to, že Ukrajina po získání nezávislosti vlastně se tvoří ze dvou část. Dalo by se ji i geograficky jako kdyby rozčlenit na tu západní Ukrajinu, která byla pod, nebo která měla ty styky s Evropou, s Polskem a tak dále, mnohem živější, která zná magdeburské právo. A pak na Ukrajinu, ano. Jenom otázka k tomu, můžete nějak přiblížit získala nezávislost, aby to pro nás byl prázdný pojem? Dobře, dostanu se k tomu. Jenom dokončím teda tu myšlenku dvou Ukrajin a právě na tu druhou Ukrajinu, která byla 300 let v Ruské impérii, to znamená, že žádné magdeburské právo neznala, ti lidé nemají takové zkušenosti prostě ze samorealizací jako a tak dále, jako na té západní Ukrajině. A vlastně se dělila taky tím pádem na proukrajinskou, jazykově spíše orientovanou v ukrajinštině a pak na tu, jako kdyby proruskou, ale ve své podstatě vlastně pro sovětskou Ukrajinu. To bylo vlastně jeho, jako kdyby jeho otázka, kterou on poskytl v té diskuzi intelektuální, na což mu samozřejmě spousta jiných intelektuálů odpovídala, že těch Ukrajin může být taky 27, protože srovnávat Oděskou oblast s oblastí Luhanskou je prostě naprostý nesmysl. Ukrajina je obrovské území, to samé vlastně, i když Zakarpatí je blíž ke Lvovu, nebo velmi blízko, tak vlastně ty politické nebo i společenské jaksi návyky má spíš blízké jako Luhanské oblasti, než ke Lvovu a tak dále. Jo? Takže taková to debata vznikla. Bohužel byla využita už dávno jako téma politické. To znamená, místo toho, aby ukrajinští politici opravdu přinášeli před volbami své předvolební ve svých předvolebních kampaních nějaké programy, tak to bylo pro ně naprosto to nejjednodušší vždycky pozvednout otázku fašistického západu a internacionálního východu a tak dále a tak dále. To znamená, jak Kučma, druhý prezident Ukrajiny, tak Viktor Janukovič vlastně tyhle ty otázky neustále zvedali a vlastně tím pádem, když volby vyhráli a dosedli na ten kyjevský trůn, tak na to zase na 4 roky zapomněli. A pak už byla Ukrajina jednotná další 4 roky a dvojí se stala opět před volbama. Kdy Ukrajina získala samostatnost? Ukrajina získala samostatnost v roce 1991. A abychom tak trochu vlastně zasadili ten Euromaidan nebo tu revoluci ukrajinskou, měli bychom se právě vrátit do toho roku 1991 nebo spíše ještě do roku 90, protože Ukrajina neprožila tuto revoluci jako první a nebyla to ani druhá revoluce. Já vím, že v Čechách je známá samozřejmě Orančová revoluce, ale ani ta nebyla první. Velké masové protesty začaly už v roce 90. Říkalo se jim té revoluci první, se říkalo revoluce na žule. Bylo to spojené právě taky s Majdanem, teda náměstím nezávislosti, na kterém se vždycky protestuje. Taky tam vznikalo stanové městečko. Byla to organizace jako vždycky, včetně zdravotního střediska, protože opět studenti drželi hladovku a vlastně požadavky těch studentů, kteří tam si odseděli několik týdnů, byly jasné. Ukrajina podle nich neměla podepsat další smlouvu o svazové republice, to znamená samostatnost Ukrajiny, a pak ty, co následovaly, opravdové svobodné volby do parlamentu, plus aby ukrajinští branci nemuseli sloužit po celém Sovětském svazu, ale pouze na území Ukrajiny. Tato revoluce se považuje za jednu z nejúspěšnějších, protože prakticky všechny její požadavky byly splněny. To znamená, do roka a do dne se stala Ukrajina nezávislou. Ukrajina opravdu nepodepsala tu novou svazovou smlouvu a pak už ty branci vlastně nebylo ani potřeba řešit. Odehrály se volby do parlamentu, dostali se tam i národovci, to znamená, většinou to byli lidi, kteří se vraceli právě ze Sibiře, ještě z Gulagu, disidenti se dostali do ukrajinského parlamentu. Přišel rok 2000-2001, opět byly obrovské masové protesty a dlouhodobé proti prezidentu Kučmovi, který se taky různými machinacemi dostal do druhého mandátu. Té akci se říká
říkalo, nebo té revoluci se říkalo akce bez kučmy. Ta byla po několika týdnech vlastně docela surově rozehnána, i když se to nedá vůbec srovnávat s tím, jak skončil Majdan minulého roku. Asi 19 lidí bylo pro výstrahu zatčeno a odsouzeno. Nepřešly ani 3 roky a Ukrajinci se opět sešli na náměstí a tomu se už říkalo oranžová revoluce, to všichni jistě dobře znáte. A pak to další pokračování už v podstatě taky víte. O co tady jde? Já bych řekla, že se musíme vracet k tomu roku 90 a 91, protože i když v roce 91 opravdu de jure skončil Sovětský svaz, tak my jsme dneska svědky toho, jak se hroutí de facto. Oni sice vznikly různé republiky a Sovětský svaz se jako kdyby de jure rozpad, ale ty vztahy vlastně zůstávaly velmi, velmi podobné a i ta nezávislost, dejme tomu Ukrajiny, nebyla tak velká, jako by si to samozřejmě její občané přáli. Takže tady bych vlastně, protože teď jsme skončili debatu v Jablonci a tam zaznělo spousta otázek právě na co se týče toho Majdanu s tím, že se lidé ptali, nakolik ten Majdan byl samozřejmě podporován americkou ambasádou v Kyjevě. Já jsem ty různé revoluce uváděla právě kvůli tomu, že jsem chtěla poukázat na to, že to nebyla první revoluce a možná, že ani poslední a že je to pořád jedna z epizod toho procesu, kdy zániku Sovětského svazu. A v jistém smyslu se dá říct, že ti, kdo mluví o tom, že Rusko se pouze brání, mají v jistém smyslu pravdu, protože pakliže by Ukrajina opravdu změnila standardy a provedla reformy, přestala by být kompatibilní s Moskvou a mohlo to být samozřejmě domino, které by se valilo jinými republikami a oblastmi Ruské federace a to samozřejmě Ruská federace, to nejsou její zájmy. Takže vlastně proto jsme se přes ten Majdan, nejdřív takový ten happeningový Euromajdan, pak ten Majdan opravdových protestů i pouličních válek dostali až k okupaci a anexi Krymu a k válce na východě Ukrajiny. Co se týče Krymu, který se vhazuje zase do toho prostoru informačního jako záležitost zcela jaksi historicky ospravedlnitelná z toho důvodu, že Krym byl vždycky ruský, tak samozřejmě, že stačí se podívat do historie Krymu a zjistíme, že to tak v žádném případě není. Krym byl přijednán k ruskému impérii až na konci 18. století, to znamená dokonce o 100 let později, než ruské impérii byly přijednány východní oblasti a jižní oblasti Ukrajiny. Takže vlastně tady je trochu nelogický, nejdřív měli začít teda s budováním Novoruska, až pak dojít po 100 letech zase ke Krymu. Celkově, jestli se nepletu, tak ve všech státních systémech, ať už to byla ruské impérium nebo pak Ruská federativní socialistická republika, tak Krym s různými přestávkami patřil teda Rusku asi 170 let. Jinak samozřejmě patřil předtím Osmanské říši a pak nevím, jestli 600 let nebo něco podobného, 600 nebo 800 let. A hlavně samozřejmě, že se tady zapomíná na to, že hlavně patřil jeho autochtonům, to znamená původnímu obyvatelstvu, což jsou krymští Tataři. Samozřejmě, že po těch 170 letech doby, kdy patřil teda pod ruskou impérii, se z 90% obyvatelstva na Krymu stalo 13% nebo 15% obyvatelstvo. Rusko ke krymským Tatarům nebylo moc vlídné. Asi víte i o stěhování vlastně všech krymských Tatarů po druhé světové válce. Krymští Tataři byli uznáni jako kolaboranti, takže museli do Střední Asie a na Krym se začali vracet až po té, co Ukrajina získala samostatnost, i když neměli moc kam, protože Krym byl už obsazen samozřejmě jinými národnostmi, především tedy ruskou národností. Proto dneska samozřejmě Rusů na Krymu je kolem 60% a krymských Tatarů asi 15%. Takže a proč byl Krym připojen k Ukrajině?
Ukrajině. Další výborný téma, který hlavně, o kterém diskutoval náš prezident Zeman. Chruščov nebyl opilý, když ho teda přepisoval na Ukrajinu. V té době a i mnohem dříve, vlastně během začátkem 20. století, ve 20. letech v Sovětském svazu probíhalo strašně hodně administrativních jako změn hranic. Jo? Dejme tomu Ukrajina, jak si pamatujete, dneska Černý moře, Azovský moře, sahala i po severním pobřeží, teda Azovského moře, mnohem dál do Rostovské oblasti a byla jí odňata část území, bylo to logické, i když tam jí obývalo ukrajinské etnikum a žádalo Moskvu, aby nebylo odebráno od Ukrajinské sovětské socialistické republiky. Přesto Moskva sáhla k tomuto řešení, protože jinak bez města Taganrog by vlastně jižní Ruská federace neměla přístup a neměla velký přístav a byla by odříznutá od Azovského a Černého moře. Proto se část Ukrajiny vlastně jako kdyby oddělila od Ukrajiny a šla k Ruské federativní socialistické republiky. To samé, proč Krym se připojil k Ukrajině administrativně. Opět z důvodu, aby se administrativně neřešily příliš velké problémy, protože Krym je spojen pouze s ukrajinským územím. Jinak, jako dnes se ukazuje, je to ostrov. Pouze s Ukrajinou ho pojí vlastně taková šíje a na Ukrajině se tehdy v 50. letech připravovala právě pro voda pro vyschlý Krym, takže se tam postavila obrovská vodní nádrž, nebo jak bych to řekla, ne nádrž, ale prostě 240 kilometrů dlouhé a 40 kilometrů široké vodní dílo, které zásobuje dneska plyn Krym. To samé na Krym jde z Ukrajiny plyn a jde z ní taky elektřina. Proto dneska tím, že Krym se stal ostrovem, tak to zásobování Krymu je složité. Ostatně Krym bylo dotovaná oblast nebo autonomní republika Ukrajiny, takže on se uživil jenom z 36%. Jinak byl dotovaný do minulého roku Kyjevem a teď samozřejmě Moskvou. To je ohledně Krymu. Takže tahleta témata se vhazovala jako to informační smetí do evropského informačního prostoru. Velmi podobná témata se samozřejmě vhazovala i do ruskojazyčných oblastí a pro ruskou veřejnost. Samozřejmě tam taky se řešily problémy s ukrajinským fašismem, samozřejmě, že se tam řešily problémy s chuntou kyjevskou i s Krymem. Najednou, sice o Krymu málo kdo v Rusku něco ví, ale najednou se to stalo sakrálním územím ruského národa. Ale hlavně se v tom ruském informačním prostoru začaly objevovat ještě, a to už se neobjevuje moc často v Evropě, až takové opravdu směšné záležitosti, jako dejme tomu. Ukrajinci jsou tam v tom prostoru zobrazovaný až tak negativně, že dochází i k případům, kdy média ruská informují o tom, že Ukrajinci vaří a pečou jídla, do kterých dodávají ruskou krev. Nebo po případě, že když ukrajinská armáda vstoupila do Slovianska, tak ukřižovala tříletýho chlapečka. Opravdu až jako kdybychom byli ve středověku tak trošku. A taky je zajímavé to, že ruská média, kromě té antiukrajinskosti, kterou mají, používají, se tam objevuje více než často antievropanství a antizápadní, jako kdyby propaganda. Opět sklouzává úplně do těch nejspodnějších pater, protože Evropan je znázorňován jako pro, samozřejmě prohnilý, pokrytecký člověk, který chce zničit ruskou civilizaci a hlavně se Evropa zobrazuje jako teritorium plné homosexuálu a plné deviantů. Jo? Takže je úplně běžné, že prostě ženy na ulicích do kamer říkají, že v Německu se znásilňují ženy, protože je tam málo žen a hodně mužů a až přijdou Evropané přes tu Ukrajinu k nám, tak se to bude nám samozřejmě, že podle nich je homosexualita v
v Evropě ne jenom, že dovolená, ale přímo jako v podstatě nařízená, dalo by se z toho vydedukovat asi takhle. Takže ta ruská média, ale to je zase, to se neobjevuje v Evropě, to se samozřejmě objevuje v tom informačním prostoru ruskojazyčném, to znamená i na východě Ukrajiny v té Luhanské a Doněcké oblasti plus teda ruské teritorium. O čem bych možná ještě mohla říct pár slov, jsou mýty, kterými žil ukrajinský Donbas. Ukrajinský Donbas je opravdu velmi specifické území Ukrajiny. Velmi odukrajinštěno. Má to také svoje historické důvody. Je to oblast, kterou zasáhl nejvíce hladomor. Je to oblast průmyslová, kam vlastně se sjížděli lidé z celého Sovětského svazu a kde je, dejme tomu, dneska jedna z největších komunit muslimů sovětských. Prostě ta velká průmyslová města plus ty posilky, jako oni tomu říkají, nejsou obydlená z velké části ukrajinským etnikem. To samozřejmě je už na severu Luhanské oblasti nebo v těch zemědělských jako kdyby oblastech, ale ta průmyslová část, právě ta, které se říká Donbas, ty doly, to je právě ta oblast, o které Ukrajinci sami mluví jako o oblasti postsovětské, ale ne jako kdyby ukrajinské. A na tom taky hodně pracovala elita donbaská, aby se vyčlenila vůči Kyjevu, aby si získala jako kdyby ten prostor sama pro sebe. Protože když se podíváme ještě do roku 1991, kdy proběhlo právě referendum o nezávislosti Ukrajiny, tak v Luhanské a Doněcké oblasti bylo za nezávislost Ukrajiny 83,8 a v druhé 83,9% obyvatelstva. To samozřejmě nemělo nic společného s ukrajinskými kořeny nebo s patriotismem, ale bylo to pragmatické a hlavně bylo ukázáno na tom, jak nesmírně dokázala tím obyvatelstvem manipulovat ukrajinská nomenklatura. Protože ještě půl roku předtím, když probíhalo referendum o zachování Sovětského svazu, tak stejný počet lidí byl za zachování Sovětského svazu. Jo. Nicméně v Luhanské a Doněcké oblasti to tehdy bylo způsobeno tím, že ukrajinská, sovětská politická elita přesvědčovala horníky o tom, že Ukrajina je velmi bohatá a že bez toho přívažku sovětského, který musí živit, se velmi rychle dostane z toho obrovského nepříjemného rozpadu Sovětského svazu a že nebude muset živit nikoho jiného. Samozřejmě, že reálie 90. let právě na Donbase byly úplně jiné. Nejenom, že lidi přišli o práci, protože došlo k deindustrializaci Donbasu, došlo k obrovské kriminalitě právě v těchto oblastech, obrovskému mafiánskému systému, kde se celá 90. léta vlastně den co den odehrávaly vraždy a všechno s tím spojené, kde se privatizovalo neuvěřitelným způsobem, samozřejmě kriminálním způsobem, a oblasti, kterým vládla opravdu už ta nová oligarchie, která vzešla z těch rudých ředitelů samozřejmě. Jo, to nebyli jiní lidi, protože i Viktor Janukovič už v 90. letech byl prostě, samozřejmě jeho kariéra začínala v různých závodech, až přešel do městského zastupitelstva, až přešel do oblastního, to znamená, stal se potom i gubernátorem Doněcké oblasti a se svým přítelem Rinatem Achmetovem si vytvořili svůj svět, svou strukturu, jak vytahovali peníze z ukrajinského rozpočtu. Samozřejmě, že ty peníze nepředávali dál mezi obyvatelstvo, to chudlo, ale nicméně oni bohatli a výsledek je takový, že Rinat Achmetov se stal samozřejmě nejbohatším Ukrajincem vůbec. Ale o čem jsem chtěla mluvit, že vlastně ten mýtus toho, my živíme celý Sovětský svaz a nám by bylo lépe bez ní, nepřestal ani z nezávislosti Ukrajiny, jen se trošku přeformátoval. To znamená, už na začátku jako roku 2000 už bylo jasné, že ta elita vlastně pořád mate a tu společnost tím, teďko už za nic nemohla Moskva, teď už za všechno mohl Kyjev, samozřejmě za jejich vídu, Kyjev, který se nepostaral, a opět tady byl Donbas, který živí celou Ukrajinu, která mu ještě jako se snaží jako přinášet nějakou ukrajinštinu nebo
nebo spojovanou samozřejmě s ukrajinským fašismem. A oni jsou lidé postsovětští, jim by bylo lépe samozřejmě samostatný a tak dále. Takže vždycky, když po volbách, dejme tomu, ta východní Ukrajina prohrála, tak to byl takový folklor, který se po volbách vždycky otevřel. My nikdo neposlouchá Donbas živí Ukrajinu, my chceme ruštinu jako druhý státní jazyk a tak dále a tak dále. Vždycky si samozřejmě ti majitelé Donbasu pak vyjednali s Kyjevem, aby nebyly problémy, vyjednali si podmínky, za jakých budou spolu existovat. To samé se stalo vlastně na začátku minulého roku. A vtipné na tom ještě je, že jsou i záběry z toho, kdy Rinat Achmetov přichází už jako ve chvíli, kdy už bylo pozdě, kdy už to nemohli zastavit, přichází k těm ozbrojencům a říká, rozumíte, separatismus není cíl, separatismus je prostředek, protože pro ně sloužil prostředkem k jako uchování jejich moci. Oni k tomu samozřejmě využívali různé skupiny lidí bez práce, kteří vždycky byli ochotní oddemonstrovat něco, ale vždycky to byl jenom prostředek k té komunikaci s Kyjevem, aby nás tady nechali jako hospodáře na tomto území. Samozřejmě, že ten vlak už ujel a Rinat Achmetov vlastně v poslední chvíli ještě stihl nastoupit a dnes je v Kyjevě, na rozdíl od jeho kolegy dlouholetého Viktora Janukoviče, který emigroval do Ruska. Takže i dneska ještě, i když jsou boje na východní Ukrajině, tak přesto všechno ten virus se tam rozšiřuje a tamní ukrajinští občané jsou přesvědčeni pořád o tom, že západ Ukrajiny jim něco chce vnutit a že oni živí Ukrajinu s tím, že samozřejmě Doněcká a Luhanská oblast jsou po Krymu nejvíce, nebo byly po Krymu nejvíce dotované oblasti Ukrajiny, protože metalurgie už dávno od dob konce Sovětského svazu ztratila na významu a naopak Ukrajinu živily spíše centrální oblasti Ukrajiny, to znamená agroprůmysl. Takže já myslím, že to jsou ty takové nejzákladnější věci pro vstup. A teď, kdybyste se chtěli na něco zeptat, ano. Já tady asi nemám úplně hrozně moc ráda, strašně silný čaj, tak si ho radši vytáhnu. Děkuji. Já bych měl ještě chviličku zůstat tady u toho momentu, protože ta současná situace musí být hrozně složitá, ale my jsme ještě pořád byli v době, než začal tenhle konflikt, to co probíhá tady. Tam vlastně Ukrajina chtěla směřovat, jestli se to dá vůbec nějak vyjádřit, protože tam je spousta vlivů asi právě v těch různých regionech a tak dále. Dá se to nějak říct, kam Ukrajinci chtěli, jestli tam je ten nový svůj západ? Pořád je to vlastně ten boj se sovětskou minulostí. To, co Ukrajince vyhnalo do ulic, bylo kromě jiného i to, že oni překousli, že se jejich prezidentem stal člověk, kterého si nevážili. Absolutně. Nebyl to člověk vzdělaný. Byl to slon v porcelánu. Já neříkám, že Viktor Janukovič není chytrý, ale nebyl vzdělaný. Byl to člověk, kterého si spojovali právě s doněckou mafií a člověk, který se zachoval více než nedobře v roce 2004, protože všichni věděli o tom, že on vlastně nutil Leonida Kučmu k použití síly, když byla oranžová revoluce. Přesto všechno to Ukrajinci polkli, byli schopni jako přijmout i z toho důvodu, že nevěřili tomu, že by Viktor Janukovič zůstal na věky věku prezidentem. Jo, to znamená, téměř každý prezident vždycky volby prohrál. Na Ukrajině žádný prezident ani premiér nikdy nemohl mít 80% podporu obyvatelstva. A i když získal 60% podporu ve volbách, to neznamená, že o den později se na něj nesnášela kritika ze všech stran a že jeho podpora okamžitě klesala. Prostě Ukrajinci, a to řekl velmi dobře i Leonid Kučma, druhý prezident Ukrajiny, a řekl to Viktoru Janukovičovi při jednom jednání. Viktore Fedoroviči, Ukrajinci si vybírají prezidenta, ne cara. On to ovšem nepochopil. A z druhé strany mu taky neodpustili to, že přes rok trvaly rozhovory a přípravy k podepsání asociační smlouvy. Co to pro Ukrajinu znamenalo? Které on samozřejmě z ničeho nic, bez toho, aby vlastně prošla nějaká debata společenská, zastavil jenom poté, co se třikrát sešel s Vladimírem Putinem. Připomínám, že s Vladimírem Putinem se Viktor Janukovič scházel mezi čtyřma očima, nebyl tam přítomen žádný
premiér, žádný minister, ničeho, dokonce ani tlumočník. Takže mi nikdo neví, o čem se bavili, protože to nemohl vynést ani ten tlumočník, který by to v jiných případech aspoň mohl vynést z toho jednání. A tomu jaksi neodpustili také protože asociační smlouva pro Ukrajince znamenala jedinou věc. Oni věděli, že to není vstup do Evropské unie, ale byly by to změny standardů, byly by to reformy, protože ty to podmiňovaly. Samozřejmě ten společný obchod mezi Evropskou unií a Ukrajinou. A byla by to ztráta kompatibility s Moskvou a odpojování se od Sovětského svazu. To, po čem vlastně toužili celých těch 20 let. To, za co vždycky demonstrovali. Docela masově a docela dlouze. Takže tohle to Janukovičovi už neodpustili a hlavně neodpustili mu ty protesty byly opravdu ze začátku velmi happeningové. To byla samá muzika, samý zpěv a tanec. Do doby, než 30. listopadu brutálním způsobem jednotky Berkutu rozehnali studenty na Majdanu s tím, že chtěli připravit Majdan na instalaci vánočního stromu. Takže to samozřejmě vyvedlo do ulic strašnou spoustu lidí a s každým přitvrzováním útoku na protestanty se těch lidí, počet těch lidí nezmenšoval. To znamená, oni je nevylekali tak, jak chtěli a tak, jak mentalita donbaského, doněckého šéfa mafioze říkala, vylekám tě a budeš doma, ale naopak ještě zvyšovali ten počet těch demonstrantů v Kyjevě. Takže jednoznačně ty tendence Ukrajinců směřují na západ. Už i kvůli tomu, že Ukrajinci o svou nezávislost nebojují pouze posledních 20 let, že je to boj mnohem delší. A jedinou alternativou proti integraci opět do ruského impéria nebo Sovětského svazu, po čem touží a nezbývá se a mluví o tom Vladimír Putin, tak jedinou alternativou pro Ukrajince je obrátit se na západ. Celá ukrajinská identita vlastně je spojená s Evropou právě kvůli tomu, že Evropa je ten směr, který jako ukazuje záda Moskvy. To neznamená, že tam nevznikají intelektuálně ještě třetí cesty, ale nikdo tu třetí cestu neviděl. Takže mají jedinou možnost a takhle to chápu. Ostatně to vůbec neznamená, že Ukrajinci se chtějí trhnout od Rusů, i když nemluví tak často jako Rusové o bratrském národě, teď už skoro vůbec ne, ale nespojují si rusko-ukrajinskou válku, která je na východě, s ruským národem. I oni sami to berou jako boj s postsovětskou politickou elitou. Oni ví, že Rusové ve své podstatě za to nemohou. A velmi zajímavé jsou třeba sociologické průzkumy, které už po té, co otevřeně ukrajinská armáda vstoupila na území Ukrajiny, že už to nebyli jenom nájemní žoldáci, ale jestli si pamatujete, tak 24. srpna minulého roku vlastně se už začalo mluvit o invazi, protože u Ilovajského kotlu prostě zasáhla regulérní ruská armáda. Tak poté ty sociologické průzkumy ukazovaly, že nelibost k Rusům se zvýšila pouze o 6%. Jo, každý rok, každý půl rok se dělají takové průzkumy, co si myslíte, kdo je váš bratr, kdo je dobrý soused a tak dále a tak dále. A vlastně pouze o 6% jako více lidí řeklo, že Rusové jsou naši nepřátelé. Jiní je brali, ostatní je brali jako kdyby pořád za přátelé nebo víceméně za přátelé, nebo neměli je v té škatulce negativ. A zajímavé také je, že ta Ukrajina se stává, aspoň já mám takový teď pocit, takovou trochu laboratorní jako kdyby záležitostí, takovým experimentem postsovětským, protože je s podivem hodně lidí z bývalého Sovětského svazu se zapojuje dneska do reform na Ukrajině. To nejsou jenom ti tři ministři, o kterých jistě víte. Jedna teda ministrině bývala americká občanka Jaresko, ministrině ekonomiky, ale jeden ministr zdravotnictví Kvitašvili Gruzín, který má své zkušenosti z gruzínských reform a další minister financí Abromavičus Litevec. Ale to nejsou všichni lidé, protože je spousta náměstků, dejme tomu, na ministerstvu vnitra, který připravuje jako za přípravu reformy policie od
odpovídá Eka z Guladze. Taky vlastně člověk, který má zkušenosti z gruzínských reform ministerstva vnitra. Na prokuratuře se objevili občané Gruzie. Oni samozřejmě všichni jako státní zaměstnanci se musí vzdát svého občanství a přijmout ještě předtím, než nastoupí do funkce, přijmout občanství ukrajinské. To samé se připravuje antikorupční bureau takzvané, kde ten tým přípravní tvoří minimálně dva Gruzíni plus za e-government odpovídá Estonka. Je tam spousta Litevců, Estonců a Gruzínů, jak říkám. A vlastně, když si čtu komentáře nebo rozhovory právě, dejme tomu, s těmi Gruzíny, tak oni jdou do toho s tím, že doufají, že se to na Ukrajině povede a že to spustí to domino po těch ostatních oblastech, proti čemu samozřejmě Rusko bude tvrdě bojovat, protože v jeho zájmech to rozhodně není. Nevím, jestli jsem dobře pochopila a odpověděla na tu otázku. Jo, určitě, tak to vyvolává další otázka, ale ta země je ohromná a i v Česku je na našem nejvůsobě nějaká ta homogenita. Jestli se vůbec dá mluvit o nějakým jednom prostoru, anebo, protože ještě pořád mým, jestli je to rozdělení toho západu a východu, ale teď jste naznačila, že spíš je to možný brát, jako že ta země usiluje, když tam jsou samozřejmě určitě tendence v různých regionech, ale usiluje o to jedno. To je vlastně velmi zajímavé a dobře, že jste mě ještě na to navedl, protože z jedné strany bych vysvětlila, my známe ten rok 2004, kdy ta Ukrajina byla volebně rozdělená na západní a východní část, pamatujeme si od Dněpru napravo, prostě na západ, to byl Juščenkův elektorát a směrem k ruským hranicím Viktoria Janukovič. Ale takhle Ukrajina nezačínala. Když si vezmeme volby, které se odehrály ještě v roce 90-91, tak za takzvané proukrajinské strany, to znamená politické, myslím, strany, to znamená nekomunistické, které byly spojovány s tím pohledem k Moskvě, tak za ty strany vyhrály volby ve třech oblastech, třech z 27 ukrajinských oblastí. Byla to Halič, Lvovská, Ivano-Frankovská a Ternopilská oblast. To samý v prezidentských volbách. Antisovětský politik Vyacheslav Chornovil získal jenom ty tři oblasti a částečně Kyjev a velká města Ukrajiny. Ale už během 90. let se ta hranice volební posouvala dál na východ. To znamená, že v půlce 90. let vlastně přišla k bývalým, to asi bude složitý, prostě posunula se dál na východ a v roce 2002 a 2004, 2002 byly parlamentní volby, 2004 prezidentské, ve který vyhrál Juščenko v jednom i v druhém, tak se posunula právě na ten Dněpr. Ale co jsme viděli po roce 2004, tak se ten, když tomu řeknu, ukrajinský politický projekt šířil dál na jih a na východ země. A vlastně poslední parlamentní volby, tedy ty ty v roce 2012, vlastně sice tu volební mapu jako takovou neposunuli, ale viděli jsme, že prozápadní politické síly dosahují na jihu a na východě až k 40%. Vyhrála tam pořád strana regionu, ale už se to rozšiřovalo dál a dál. A političtí analytici říkali, že za dalších 10 let se prostě ta hranice posune až k Luhanské a Doněcké oblasti. Nepředpokládalo se, že se posune až k ruským hranicím, právě z toho důvodu, že ten Luhansk a Doněc jsou velmi specifické oblasti. Každopádně ale celá 90% Ukrajiny už by bylo, jako volilo úplně jinak. To znamená, ta hranice se posouvala. Nebyla nikdy geografická, nebyla nikdy ani etnická, protože, jak jsem říkala, Ukrajina, jako i jiné státy bývalého Sovětského svazu, byla ohromně zrusifikovaná. Velká města byla prostě zrusifikovaná. Ukrajinsky se mluvilo na většinou jenom na vesnicích. I v takovém Lvovu, kterému se říká město ukrajinských nacionalistů a Wanderstadt a tak dále, tak i tam během 70. let byla otevřena jediná ukrajinská škola. Všechno ostatní bylo ruskojazyčné. Takže se nedá říct, že ta západní část je jenom ukrajinská, ta východní jenom ruská. Prostě to je strašně složité. Jo? A taky se nedá rozdělit ta Ukrajina na ruskou a ukrajinskou, protože prostě ty ruský vyšly oblasti, které jsou srdcem Ukrajiny, jo? Jako třeba Poltavská oblast, Záporožská oblast. To je jako kdybyste, já nevím, ani v Čechách mě nenapadá co, ale jako kdybyste střední Čechy prostě dali Němcům, protože tady mluvilo kdysi hodně Němců, nebo hodně německy. A to je ta jedna věc, která
kterou jsem chtěla říct. A druhá věc je, že vlastně na během té poslední revoluce, během Majdanu a dokonce i během anexe Krymu a války na východě Ukrajině se to jenom potvrdilo, že ruskojazyčné obyvatelstvo Ukrajiny se nerovná prostě antiukrajinské, jo? Nebo že jsou to bludy, když si někdo myslí, že Ukrajinec, který mluví rusky, nechce samostatnou Ukrajinu. A vlastně ten Majdan se ukázal a bylo to úplně úžasné sledovat, když teda média přicházela s těmi fašisty, kteří s tou chuntou, která obsadila Kyjev, a začali se ozývat jak krymští Tataři, tak hlavně ukrajinští Židé. S tím, že mluvili vlastně o tom, že pro ně je nebezpečím není Ukrajina, ale právě Moskva. A ten strašně vlastně reklamovaný pravý sektor jako ta největší hrůza fašistická na Ukrajině chránil vlastně synagogu. Jo, protože věděli, že tam může docházet k provokacím a dalo by se to hodit pak na pravý sektor nebo na OUN, teda ne OUN, ale jiné organizace nacionalistického charakteru. To samé se stalo s krymskými Tatary, kteří se absolutně jasně přihlásili k politickému ukrajinskému národu, to znamená, že byli proti připojení Krymu k Rusku, a kteří se prezentují jako ukrajinští občané a vlastně i několik z nich pořád sedí v parlamentu ukrajinském. Jan Otruba, dobrý večer. Dneska jsem z chorou okolností dopoledne od pana Cvirka slyšel vysvětlení pojmu hybridní válka. Můžete z toho vašeho pohledu k tomu něco říct, ať už u nás nebo na Ukrajině nebo kdekoliv jinde? Nejsem samozřejmě vojenský analytik, ale je pravdou, že takto se už od začátku vlastně tato válka nazývá, i když odborníci říkají, že každá válka je v jistém smyslu hybridní, protože má různé části. Není to jenom ta ozbrojená, je to právě ta informační válka, propagandistická válka a tak dále. Ale ta hybridní válka, kterou vede Rusko, je právě zajímavá tím, že je nepřiznaná. Že Rusové si vlastně v hybridní válce si najímáte vy nějakou sílu, o které říkáte, my s ní nemáme nic společného, bojují oni. Oni chrání své nějaké zájmy, nebo po případě je to třeba teroristická organizace, ale vy s ní jako kdyby nemáte nic společného. To znamená, že Rusko šlo do té války skryté, do té nepřiznané, do té, kde samozřejmě všem bylo od začátku jasné, jaké zbraně, že ty zbraně, které separatisté používají, to nemůžou být trofejní zbraně. Už i z toho důvodu, že i kdyby to byla trofej po ukrajinských vojácích, které zajali nebo něco podobného, tak jsou ty zbraně mají různé modifikace. A každý odborník vidí, jestli ten tank T-62 je modifikace, kterou používá ukrajinská armáda, nebo modifikace, kterou používá pouze ruská armáda a tak dále. Znamená, že a oni, vidíte, do dneška vlastně nepřiznávají svou oni přiznávají a nepřiznávají, jo, svoji účast. Oni přiznávají, že tam bojují ruští občané, to už se jaksi skrýt nedá, ale nepřiznávají, že jsou tam jednotky jaksi regulérní armády. Ale to, co vím od odborníků vojenských analytiků, právě ukrajinských, tak to, že se někdo vypsal z armády a šel bojovat někam jinam, byla praxe i v Sovětském svazu. Prostě ty utajené války byly už i za studené války samozřejmě a bylo to běžné, že vojáci vlastně šli bojovat jako soukromíci. A takhle se to odehrává i na Ukrajině. Že podepisují, že vystupují z armády a vlastně se to předkládá jako, že si snad jako zajeli na safari na Ukrajině. To celá vlastně začátku mluvila o těch dezinformacích a těch mýtech a třeba o tom Krymu, o tom ruském původu a těch Tatarech. O tom se strašně mluví, jako jestli to třeba u nás v naší republice podaří takovýhle obraz vůbec vytvořit. Vy si to vysvětlujete, že se to takováhle diskutuje a tolik lidí jakoby věří. No protože jsme zvyklí na to, že se tak šíleně nelže. Mně se líbilo, když byl jednou v ČT24 v Událostech komentáři holandský spisovatel, který žije v Praze, a když se ho ptali na to, proč Holandsko teda nic nedělá, když jim se střelili ten Boeing a tak dále. A on říká, to, že my mlčíme, neznamená, že souhlasíme. My jenom nevíme, jak reagovat na tak šílenou lež. Protože to přechází ty hranice, my nejsme připravení na to, že někdo nám bude lhat. Proč by nám někdo lhal o historii? Jako a ještě o historii 300 let staré? Čemu by to bylo? No takže normálně podvědomě jako s tím nebojujeme. My si neprohlížíme, jako nejdeme hned do Wikipedii.
Wikipedii a nehledáme, kolik let ten Krym v ruské impérii byl nebo nebyl. Jo, takže to jsou právě ty takové manipulace a nejstrašnější na tom je, že část těch informací je pravdivá, vždycky. Ale vy, když ji trošku poupravíte, po případě, když nedořeknete něco, tak se z toho stává falešná informace. Ale vy jako člověk, který nestudoval historii a ještě obzvlášť nějakýho toho regionu, tak jako tomu klidně uvěří. Proč ne? Co si myslíte o mém názoru, že právě v tom momentě, kdy tam zahynuli holandští občané, zahynuli tam občané řady dalších zemí, které jsou nejen v Evropské unii, ale jsou i v NATO, že právě v ten moment, a bylo to shodou okolností přesně na téměř na ten přesně 100 let po vypuknutí první světové války, že po tom sarajevském atentátu. Že nicméně, to jsem teda pacifista v zásadě, ustrašený kluk, který by sám asi jako nechtěl jít do boje, ale když je nutný bránit si svoje, tak mám za to, že v ten moment mělo na to právo na základě toho, že tam zahynuli občané řady zemí na to, to tam prostě jít pěkně zmastit, aby tam byl klid. Co si o tom myslíte? Ano, jenomže ta otázka, která teďko vlastně běhá po celé Evropě a nejenom Evropě, je, co uděláme, když Rusko udělá něco podobného se státem NATO. Co když prostě stejnou hybridní válku začne na Litvě nebo v Lotyšsku? No a odpověď je taková, že asi by nedělalo nic jiného než Ukrajina. Protože rozpoutat totální válku nikdo nechce. I když se předpokládá, že Rusko by nemělo použít jadernou zbraň, ale co když ji použije? A ono ji nemusí použít na a to teďko mluvím o tom, o čem mluví Rusové. Oni třeba se obávají, Rusové samotní se obávají toho, že Moskva by mohla eventuálně použít jadernou zbraní, ale nepustit ji na Ameriku, ale dejme tomu na Vilnius. Začala by Amerika válku s Ruskem atomovou? No platili to, že jeden za všechny je jedno. Platili to na to, měli to pravda. Ano. Jo, já bych třeba nechal bombardovat Petrohrad, protože je to prostě Putinovo město a hodně by ho to bylo. Já myslím, že Putin ani nebude. Já vím, že tam jako Petrohradovská galerie nebo kdo ví, jaká je obsahová kulturní hodnoty. To už vůbec by ho nebolelo. Ale nechal bych bombardovat Petrohrad a v druhý sádě Kreml. No ale vyvolal byste tím patrně ještě jako taky, i když samozřejmě, že Rusko by tu válku s NATO nemohlo vyhrát. Protože já si myslím, že oni by prostě od nás nečekali tak tvrdý poslov. Když se hroutil nacismus, tak de facto byly bombardovány dráži a nešlo se prostě na Berlín, že? A ten Putin... Ale pořád se bojovalo se stejnýma, s podobnýma zbraněma. Tady hrozí, že se použije něco mnohem silnějšího, jo? A to je brzdí. Takže USA i Velká Británie mají v principu tu samou povinnost bránit Ukrajinu, jakou by měli, kdyby Ukrajina byla v NATO. A to z toho důvodu, že v roce 94 podepsali Budapešťské memorandum, ve kterém Ukrajina se vzdala 1260 jaderných hlavic s tím, že ji Američané a Rusové, pak se přidali ještě i Britové, a myslím Francie a Čína, že bude garantována její suverenita a celistvost jejich hraní. To znamená, že Ukrajina má právo žádat Ameriku, aby něco v tom dělala. A první válka, kterou Amerika proti Rusku vede, je právě válka sankcí. Nikdo nepřistupuje k tomu nejhoršímu, jako kdyby scénáři. Samozřejmě, že Ukrajinci se cítí obyčejní Ukrajinci se cítí podvedení, ale politická elita si uvědomuje a taky zdržuje. Taky všimněte si, že neutočí. Přesně tak, chtějí unavit a dlouhodobě jako unavu. Aby ovšem paní Merkelová, paní kancelářka Merkelová, pan prezident Novák vlastně nestali dalším lénem a daladě. Myslím si, že na začátku to tak vypadalo a možná nechtěně, ale myslím si, že dnes si zrovna kancelářka Merkelová jako uvědomuje, v jaké situaci. Ona samozřejmě nemá ty samé možnosti, jaké mají Spojené státy, ale oni mají tu samou taktiku, jakou má i vlastně ukrajinská politická reprezentace. Brzdit a snažit se vyhrát čas, protože dneska na východě umírají, dejme tomu, jednotky, desítky, když je Ilovajský kotel nebo Debalcevo, tak prostě i stovky lidí, ale nejsou to desítky tisíc. Viděl jste fotky Grozného? Nechci moc vidět, nechci se na to koukat. Ukrajinci nechtějí asi, aby tak dopadl Kyjev. No. Samozřejmě, že tady srovnávání trošku jako pokulhává, protože přeci jenom Ukrajinci, i když jsou zase prezentováni jako ti, co neumí válčit a všechno prohrát. To je další jako vlna takové té manipulace s fakty, jo. Tak přesto všechno pořád mají, dejme tomu, protivzdušní obranu, takže jen tak bombardovat jako z letadel, jako v Grozné
jiné by se nedá. Já bych vám doplnila, nebo zeptala se takovou doplňující otázku tam na pana. Když se tady mluví o těch informacích, dezinformacích, o tom, že vy říkáte, že nejsou na takovou míru lži, tak to se teda mluví, ale o běžným obyvatelstvu. Je přece jasný, že elity těch států evropských tohleto vědí. Mají armády historiků, který jim to můžou říct, mají svědky, který jim to můžou říct. To znamená, že ta dezinformace jde o to. A média, že jo, taky vlastně si tomu byste měli uvěřovat ty informace. Jenom, že... Já mám chtěl svět úhel pohledu, že jsme tady dva veteráni, váleční, jsme přesníci v mise, takže máme nějaký zkušenosti, bohužel s tím ostrivují. Ale já bych se vrátil k tomu Krymu, ono se posunuje, ale byla tvrdá anexe a to měl být moment, měl dosáhnout na to a na to vám nikdy nezasáhnout. Putin půjde dál a dál a bude to Mnichov, co proběhlo, bude to samozřejmě, na to nikdy neudělat. To je mocný partner. Na to by to neudělalo samozřejmě, kvůli Krymu určitě ne. Za Krymem začaly úplně takové směšné sankce. A samozřejmě, že ukrajinští analytici upozorňují na to, že to, o co jde Vladimírovi Putinovi, není Krym. Ale co mu nejde, není ani Donbas a Donbas. Jo? To pro něj nepředstavuje žádnou cennost. Prostě salámovou metodou se dostat a my nevíme, kam až se chce dostat. Jedna z mých profesí je kantořina a vím, že už když jsem byl žáček, ale když tam prostě teď tam mám prostě nějak ty kluky nebo i holky, vím, že pokud tam je prostě agresor, pokud tam je šikanátor, tak je potřeba mu dát pár facek co nejdřív, aby se to nerozjelo do daleko horší spirály. Právě proto si myslím, že ten moment toho sestřelu toho letadla tam mělo nastat jako velmi, velmi jako tvrdý řešení. Jo. Přestože v zásadě nejsem příznivcem násilí. Jo. To je to paradox, ale nevím, co mi rozumíte. Bělehrad nebo prostě bombardovat do... Petrohrad, ne, Bělehrad, pro boha. No ne, tak jako ano, jestliže vojáci jsou někdy takový, že bych řekl bombardujte Petrohrad a oni by to hodili a Bělehrad. Abych se vrátila třeba k těm médiím, tak prostě dnešní média reagují na dnešní den a to je jejich největší problém. S tím samozřejmě, že je třeba si uvědomit, že dejme tomu Česká televize nebo Český rozhlas neměl korespondenta v Kyjevě. To znamená, informoval o Kyjevu, se vždycky informovalo z Moskvy, po případě někdy z Varšavy, což byl ten dobrý, lepší případ, protože přeci jenom jako polská média jsou znalejší věci. Jo? Moskevská média prostě jsou velmi specifická. A vlastně do dnešního dne tam nemáme korespondenta. Jo? Jako stává se, že prostě se informuje o Ukrajině, o něčem, čemu se říká ukrajinská krize a informuje o tom Miroslav Karas z Moskvy a pak v případě nějaký korespondent z Doněcka. Tak to je vždycky 2-0, jo? Protože není tam ani jeden člověk, který by byl v Kyjevě a říkal to, co si myslí zase, dejme tomu Kyjev, nebo aby to bylo vyrovnané, když oni říkají, že se snaží. Celý 20 let tady nebyli odborníci v médiích na Ukrajině. Prostě bylo pár lidí, kteří jako psali o Sovětském svazu, ale to je takové území, že já bych si tedy třeba, i když sleduju i Bělorusko, i Rusko, tak bych si nedovolila o těch zemích psát ani náhodou. Jo? To jsou prostě velmi povrchní informace. A když se ptáte na ty odborníky, tak je iluzí myslet si, že naši politici kontaktují odborník. Jo? Stává se to velmi zřídka kdy a to ještě neznamená, že se podle toho budou řídit. Další věc, která je, uvědomme si, že spousta lidí, která pracuje i na, dejme tomu, na vládě nebo u prezidenta, nemá prověrky. Takže ano, rozvědka může mít informace, ale poradci se k ním nedostanou, protože je to přísně tajné. Jo? Anebo, takže co můžou takový poradci radit, když nemají přístup k těmto informacím? A samozřejmě, že prezident i premiér ty informace má. Proč se tváří jinak než prezident Polské republiky nebo v případě než politická elita ze Švédska je otázkou. Karel Bild se zeptal na summitu na to Miloše Zemana, jestli vůbec Česká republika má rozvědku, když se tváří, že na Ukrajině ruští vojáci nejsou. Ale rozvědka dostala dokonce i vyznamenání za to, že předvídala anexi Krymu. Ale Miloš Zeman mluví o tom, že Krym byl vždycky ruský a
dostala a prostě basta fidli, jo? Chruščov byl podle něj asi opilej, když to podepisoval. A všimněte si, že i Vladimír Putin vlastně ovšem z těchto věcí, a teď myslím jako předání Krymu Ukrajině nebo rozpuštění Sovětského svazu, mluví jako o antiústavních a antizákonních jako věcech, jo? Gorbačova by nejlépe hnali před soud, že on může a že to vlastně neústavním způsobem se rozpustil Sovětský svaz. Chruščov může za to, že sakrální země Rusů prostě se ocitla u fašistických banderovců, jo? A všimněte si taky, že nic nikdy nepodepisuje, i když se zúčastňuje. Samozřejmě neplatí pro něj budapešské memorandum, protože se tak nechová, a neplatí pro něj ani velká smlouva rusko-ukrajinská o přátelství, strategickém partnerství, podepsaná v 97. roce, kde si obě strany vlastně potvrzují, že si ctí suverenity a celistvosti u zemi. Takže on porušuje tyto velmi důležité mezinárodní dohovory a plus nic nepodepisuje. I teď naposled, když byl v Minsku, tak jeho podpis pod žádným dokumentem nestojí. Ani pod tou deklarací prezidentu a kancléřky Merkelové, což byla vlastně připravovaná tak trochu kvůli tomu, aby se tam oni všichni podepsali, ale Putin to odmítl. Právě proto je zbytečný s ním jednat, kdy vlastně se s ním jednat nedá. Ale to už jako evropští ministři zahraničí řekli dávno, i Merkelová řekla dávno, že je to marné, ovšem to neznamená, že nebudou dál jednat, dál tlačit. My nevíme, jaké argumenty si tam samozřejmě vymění, jo, na těch jednání. Můžu se vás zeptat, jaký máte v tomhle ohledu, jako člověk dalí Ukrajiny a jak asi procházíte z Ukrajiny, jak se díváte na českou společnost? Jestli jsme lidi, kteří přesto, že tady byla 20 let sovětská armáda okupační, jestli jsme pořád nějakou měrou rusofilní a tíhneme tím směrem, nebo je to jenom část politiků, nebo pravděpodobně už začátek té války, jak to pojmenoval, tuším, teď generál Pavel, že ta válka už je tady, už se vede, že ta informační část té války už se tady vede. A jestli se někdy přijdou zelení říc, nebo ruská armáda, je otázka, ale ta informační válka, že už se vede. Prostě, já samozřejmě mě je strašně líto, že Česká republika i Slovenská republika po svých zkušenostech z 38. a 68. si chovají tak, jako kdyby se nic nedělo, a tam to byla naše křivda, ale tohle to Krym byl vždycky ruský, tak to nebudeme jako řešit, oni se tam nějak perou, tak nám do toho nic není. Ale vlastně si myslím, že to není tak úplně nenormální. Myslím si, že je to úplně přirozené, protože když jsem četla článek od jednoho ukrajinského spisovatele, který říkal, já si prohlížím noviny den před vypuknutím druhé světové války. A oni mluvili o módě, oni se bavili o tom, jako ty noviny lvovské, jo? Kdo co na koho řekl. A za den začala, vybuchla, ale ta válka vlastně už dávno byla, že jo? Protože fakt Ribbentrop-Molotov už byl podepsán a prostě všechno k tomu směřovalo a my to dneska víme. Ale v té době jako člověk čeká, až než se to dotkne opravdu je. Prostě je to taková naše přirozenost. Takže já bych samozřejmě, že elita si to uvědomuje a je z toho nešťastná, ale přinutit Čechy, Slováky nebo Rakušany, aby byli tak aktivní jako Ukrajinci, kterým jde opravdu už, kteří jsou už v tom přímém kontaktu, nebylo možné. Takhle se lidi nechovají. A věří, samozřejmě věří tomu, že jich se to nedotkne. Dneska koukou pondělí vydání Respektu a v tom krátkém vidění zpravodajském předlohu předlohu je notická, co se odehrál. Ta zmínka o tom, že Vladimír Putin přijel do Budapešti a první jeden z kroků, který udělal, položil květiny na památník padlých ruských vojáků během okupace v roce 56. V zápětí na to Viktor Orbán potvrdil, že v otázkách energetické bezpečnosti nebude respektovat politiku Evropské unie a bude naopak pracovat s Putinem. No já v tom cítím neuvěřitelnou schizofrenii, rozporuplnost, a to samé teda pociťuji v případě Slováků, Rakušáků a Čechů, které se tady zmiňovala, spolu s těma Maďarama, teda všechny národy, které byly Sovětama okupovaný, a nedokážu si to vysvětlit, a proto si pokládám otázku, jak ale na to více upozorňovat, jak se více proti bránit. No, ještě bych dodal jeden dovětek. Velmi často se říkalo, že poukazuje na to, že Poláci mají rádi Čechy a Češi Poláci rádi nemají, ale já teda v tomto období či Polákům dávám ten nejvyšší respekt, protože v nich vidím jako jedinou možnou hráz, to je ruské rozpíno. Nicméně dotazní, jak se teda vrátit, jak se bránit tomuto rozkoruplnému postoji, paně toho Orbána, vyskvětiny na tom pomníku, ale týká se to i nás, ten Zeman, Klaus, tak dále. Jak to se to bránit? To je
problém našich demokracií, nejenom postkomunistických, ale vemte si, jak se cítí někteří Ukrajinci, kteří na východní frontě ztrácí své syny, a nejenom, protože tam umírají i děti, a zároveň jistá část ukrajinské politické elity jasně kolaborovala a kolaboruje. A v ukrajinském parlamentu nadávají Porošenkovi a Turčinovovi a tak dále do karatelu, to znamená to, co se používá jako při trestní operaci, že Porošenko s Turčinovem a tak dále jako pořádají trestní výpravy na východ a za něco Donbas trestají a přitom zamlčují, vlastně dělají, že Ruská federace vůbec nic nedělá. Jo? Takže i na té samotné Ukrajině se najdou takový politici, kteří jsou toho dneska schopni. Naprosto ty cyničtí a vlastně překrucují realitu, překrucují informace a ani se za to nestydí. Jo? Takže to není jenom otázka vlastně Čech a Slovenska. A Poláci společně s Litevci ví, o co jde, protože ty mají trošku jinou zkušenost s Ruskem a hlubší a tragičtější mnohem než Češi. Jo? Takže samozřejmě oni reagují a samozřejmě i temperament je tam trochu jiný. Já jsem se chtěl zeptat, vidíte nějakou naději u české společnosti Rusku? To je těžké. Já když sleduju právě ruské intelektuály nebo lidi, o kterých se dá říct, že jsou vlastně v nějaké opozici, tak část z nich tvrdí, že teď ne, prostě teď to není možné, že samozřejmě přijde období, kdy se těch 80% lidí, co podporuje Putina, ho přestane podporovat a bude ochotno ho i jako pranýřovat, ale dneska zatím ještě ne. Jo? Takže ta ruská občanská společnost má samozřejmě ten vrcholek těch opravdu demokratických lidí, ale jejich minimum. Prostě Rusko bylo i za těch posledních 15 Putinových strašně komfortních a bohatých let autoritářskou zem. A s tím se musí počít. Jo? Takže spíš jako analytici říkají, spíše přijde hladová vzpoura, ale než přijde ta hladová vzpoura, tak to může trvat dlouho. Po případě se ještě mluví také o tom, že mohou vzniknout v Rusku, kromě těch zmražených konfliktů, že se začnou rozehřávat, jako je Kaukaz a tak dále, tak ještě mohou nastat takové decentristické vlivy, že se vlastně za Uralí začne jako otrhávat nebo bouřit po své. Ale myslím si, že zázraky očekávat nemůžeme, tím spíše, že kdybyste opravdu seděli denodenně na ruských médiích, tak nejste schopen normálně myslet. Je to opravdu něco neuvěřitelného. Já jsem myslela, že Orwell nemůže nastat nikdy, ale tam se snad i Orwell jako... Je otázka, jestli člověk schopen normálně myslet, když sleduje bytě česká média. A to říkám jako bývalý novinář. Ale ještě se chci zeptat na jednu věc, na jednoho muže. Michal Chodorkovský. Už je volný, bydlí v Německu. Co si myslíte, že by mohl udělat v současné době Michal Chodorkovský jednak pro demokratizaci Ruska, pro trošku vyřešení nebo pro trošku mediaci toho rusko-ukrajinského konfliktu, jestli vůbec? Tam je takové přísloví, nebo říká se, že každý ruský demokrat končí na ukrajinské otázce. Jo? A Michal Chodorkovský vlastně, když se ho zeptali na vrácení Krymu, tak řekl, no to by nešlo. Protože kdyby on nastoupil po Putinovi téhleté hysterii, jo, řekněme, že by prostě se ta ruská elita domluvila, helejte se, tak všechno teďko svalíme na Putina, jakože ho odstraníme a tady vememe demokrata. A Krym by bys tak nemohli vrátit, že by to prostě národ tak, on bys, tak by to odnes místo Putina, jo, protože oni vyvolali takovou šílené prostředí, že Krym je náš, jo, a my ho nenecháme prostě na tu, to je další věc, že jo, ty rozhovory o tom, že na to si tam chtělo postavit základnu, naprosto lživé, naprosto neuvěřitelné, tak prostě by to odnes místo Putina. George Friedman, který je analytika, jak to říká Zeman, ne turologu, říká prvnosti, tak on píše o tom, že vlastně Rusko se tak jako tak v příštím století rozsype, ta populace strašně zbídečená, prožraná chlastem, nemocema, se smrskne na malinka to, neuhájí ty muslimské regiony, že prostě Rusko zažije takovej sešu, tak jako tak. Toho se právě taky Západ tak trošku i bojí. On z jedné strany bojuje s Ruskem a z druhé strany se snaží jako ho zatím zachovat, protože až se začne sypat takováhle jaderná velmoc, co my víme, komu se ty jaderné hlavice jako dostanou do rukou. Tak jako by ty jaderné hlavice se dostaly do všech těch zemí středoazijských, které si byly součástí
sovětský. Už teďka vlastně nevíme, kam se podíval ten sovětský jaderný arzenál. Už teďka nevíme, kde ho. No, to asi myslím, že úplně takhle to asi není. Že... To já nevím, já když jsem se bavila třeba s těmi vojenskými analytiky, tak oni trošku jako trošku si myslí, že je to trošku takový mýtus tohle. No. Jo? Takhle bych to asi, ale nevím, já tohle to samozřejmě nemůžu vědět ani v jakém stavu. Samozřejmě my ani nevíme, v jakém stavu jsou. Ty, třeba, jo, my vůbec nic nevíme o tomhletom, takže to může jako být všelijak, ale nicméně, když se začne hroutit takovýhle kolos, tak i bez jaderných zbraní je to velmi, velmi velký průšvih. Já si myslím, že Rusko podceňujete, že už tady máme pořád, ale že jako dá se říct, Rusí medvěd, že žijí pořád až dost. A to, že už se v historii říkalo mnohokrát, že jako Rusko zanikne a tak 1812 proti Napoleonovi, nakonec ho dostali pryč, 1941 tam přišli Němci, taky se říkalo, co se do konci, to tady všude psali a nakonec zase zvítězili. Takže já myslím, že nějaký sankce, jako bude je to trápit, ale nevzdají se. Myslím si, že národ, který hladověl v Leningradě, kde obehali vlastně skoro 3 roky a jedli třeba jeden kraj denně, ale taky se nevzdali a bojovali do posledního náboje. Takže to prostě ne. Jako dělat si naděje, že oni kvůli sankcím jako by Putina svrhli, to si myslím naopak, že se semknou ještě. O to, že tam jsou demografické trendy, které zcela jasně hovoří, že ten národ umírá. Jako si myslím, že situace. Což neznamená, že se nemůže znovu pozvednout a rozvinout. Já si myslím, že jako demografické. Otázka, myslím si, že by se Rusko nemělo podceňovat, ale ani přeceňovat. Jo? Protože ty všechny války, které vyhrálo, tak je velká otázka, nakolik je vyhrálo. S takovými obětmi, jestli by se to nedalo říct, že to byla prohra. Jo? Od druhé světové války přes finskou válku. Přes to, jak říkali Sevastopol město ruské vojenské slávy, tak někteří vojenští historici říkají, že je to spíše město ruské vojenské hanby. Jo? To jsou všechno otázky, o kterých by se dalo velmi dlouze diskutovat. Já nepohřbívám Rusko, já jenom říkám jaké debaty se vedou jako mezi ruskými obyvateli, protože to sleduju. A to, že ty sankce fungovaly taky v 80. letech, pak se sesypal Sovětský svaz, protože jednoduše Rusko mělo své bohatství, získávalo právě z exportu nafty a v menší míře z exportu plynu, i když to dneska vypadá úplně opačně, protože plynem vlastně vydírají celou Evropu a Ukrajinu, ale nafta je jejich obrovský přísun peněz a Rusko za posledních 15 let, kdy je u moci Putin, se nijak netransformovalo. A samozřejmě jsou takové názory, já mám kamaráda, který na Ukrajině, který říká, nepodceňujte Rusko, oni ještě před 50 lety nevěděli, co je spodní prádlo. Oni se toho klidně těch vymožeností západu vzdají, pro ně to nebude žádný problém, ale otázkou je, nakolik se v dnešním světě může Rusko ze státu, jak ho známe, změnit v Severní Koreu bez problému, bez SWIFTu, bez, jako jedni říkají SWIFT je jim hrozně oblíží, jiní říkají, oni si poradí samozřejmě, jo, ale já myslím, že tady o to vůbec nejde, protože Ukrajincům nebo Litevcům nejde o to, aby Rusko zaniklo, nebo něco prohrálo, nebo Ukrajincům jde o to, že máme nějaká pravidla a buď platí, anebo neplatí. A prostě Rusko nemůže projít anexe, okupace a anexe nezávislého a suverénního, části území nezávislého a suverénního státu. Protože v tom případě by Západ přiznal, že žádná pravidla neexistují a dělejme si, co chceme. Já si myslím, že jako Západ porušil Kosovo, že to okurval, vlastně se porušil suverenitu srdce. A víte, proč byla válka Kosovo? To jsou nesrovnat, jako já bych mohl. Víte, proč se bombardoval Bělehrad? Pamatujete si to? Byl jste možná ani nebyl na světě. Ono tak byl jsem malý. To byla první válka, kdy se vlastně velmoc zastala malý země. Já jsem ročník 90. takže jako takhle jsem nežil. No to si málo pamatujete a to právě jako zneužívá ta moskevská propaganda. Tam jsou furt záběry prostě z bombardovaného Bělehradu a přitom tam se bombardovali jenom sídlo Miloševiče. Plus nemocnice se došlo. No, to, no a hlavně žádný stát na to Kosovo neanektoval. To se nedá srovnávat. No neanektoval, jenom ho předal. Kolik tam bylo lidí na útěku, co Srbové vyhnali? Neanektoval ho, jenom ho předal ty kosovsko-albánský mafii. A Američani tam mají základnu na oblátku. Já myslím, že se posouváme někam úplně jinam, protože to je záležitost, která s tím souvisí. Určitě Rusko má obrovský vliv na tom, co se tady děje, protože dneska sešli. Ale my teď máme pár dnů takového zvláštního klidu, kdy vlastně skončila ta akce Debalcové. Co teď bude dál? Dá se odhadnout? Máte nějaké svoje představy? Já můžu jenom mluvit o tom, jaký představy mají Ukrajinci. A možná, že se vrátím ještě k tomu Debalcevu, že to úplný debakl nebyl. Media to takto
představují, stejně jako Doněcké letiště, ale ta realita je mnohem složitější a je trošku jiná. Pak to můžu dovysvětlit, jestli by někdo měl zájem. Ukrajinci předpokládají, že ať už horká fáze války dneska skončí, tak jiná fáze bude dál pokračovat. Budou další bomby vybuchávat na různém území Ukrajiny, jako to bylo nově. Budou se pořádat různé protivládní demonstrace, jako se už začínají pořádat. Bude se vyvíjet tlak na kyjevskou politiku, bude se dál korumpovat a možná na jaře zase začne horká fáze války. Jo? Ale že by to skončilo, i kdyby se dneska Rusové tvářili jakkoliv, že by to úplně skončilo s tím, kdo nepočítá. Protože Putin nezačal tuhletu válku, nezničil si celý svůj obraz na západě, proto aby získal ostrov Krym a ani aby získal dnes už zničené totálně části Doněcké a Luhanské oblasti, kterou k ničemu nepotřebuje. A proto si ji taky přehazují. Nevím, jestli jste si všimli v těch minských smlouvách nebo dohodách, je, že Ukrajina musí vzít zpátky Doněckou a Luhanskou oblast, tu okupovanou část, protože oni ji cíleně ničili a teď by měli 4 miliony lidí živit. To samozřejmě nepotřebují, takže vydírají Kyjev a třeba jako používají takové argumenty. My, když jsme bombardovali Grozný, tak jsme tam sociální dávky platili. No, otázkou je, kolika lidem je ještě platili, že jo? Takže oni nutí Kyjev, aby, jak jsme už říkali, o žádný Doněck ani Luhansk Rusku určitě jít nemůže, ale oni předpokládali, že budou mít klíč ke Kyjevu, že to bude ta páka. Proto oni pořád mluví o federalizaci, jo? O systému, kde by jedna z oblastí, kterou budou korumpovat a bude jejich fakticky, ale de jure bude patřit pod Kyjev, bude blokovat všechno, všechny snahy Kyjeva se civilizovat. Přesně tak, oni nechtějí, že jo? Oni o žádný anexi jako Donbasu nemluví a přitom tam je spousta ruskojazyčných, který sami bombardují. A když teď zkusím pochopit argumentaci bývalého prezidenta Klause, který hodně je založen v podstatě na tom ekonomickém myšlení a na tom obchodu, tak když v podstatě bychom dokázali s obyčejnými Rusy více obchodovat v momentě, kdy oni jim tam porostou ceny zboží, snižovat kvalitu v momentě, kdy my bychom tam dokázali nějakou cestou prostě špendovat levný a kvalitnější zboží. A tím pádem jakoby každý ten rubl, nebo Klaus věří, že každý dolar, který se vlastně v Číně otočí na základě toho, že jsme ochotní obchodovat s Číňany, tak vede vlastně Číňany k většímu pochopení kapitalismu a k většímu jakoby opouštění komunismu, co samozřejmě v případě Číny je ještě trochu jinak, ale jestli by jaksi ten postsovětská totalitářská společnost současného Ruska šla v podstatě zlikvidovat tím, že bychom jim tam vzali džíny, živíkačky a tohleto, jo, to je jakoby ta klausovská metoda, co se by to o tom myslí? No, že jsme to dělali poslední 20 let. A nic. Došli jsme k horšímu výsledku, než byl před 20 lety, protože jsme si vychovali prostě obézní oligarchy v Rusku. Rozumíte, oligarchou se nestane člověk, který prodává párky. Oligarchou se stane člověk na Ukrajině i v Rusku, který je... Vybírá výpalné od všech pákařů. Ne, to taky nejsou oligarchové. To je ten, kdo má přístup ke zdroju. Jo? A ty zdroje jsou prostě... Ukrajinští oligarchové taky si vydělali své peníze na naftě a plyn. Jo, ruské. To byl ten med, který Rusko dávalo Ukrajině a korumpovalo tak ukrajinské politiky, které mu vycházely vstříc. Jo? A to samý je v Rusku. Takže, že by žvíkačka přesvědčila Rusa, jako že se změní celý systém, který je prostě strašně složitý změnit, jo? Tak tomu absolutně nevěřím. Absolutně nevěřím. Mohu se zeptat, máte nějaké informace, kdy sledujete vlivy Ruska v Čechách o nějaké, řekněme, spontánní sebeobraně? Já bych si představoval, já o Rusku vím relativně málo z médií, ale jeden z kolegů, který tam pracuje, se musím spodu povídat, já snažím se pochopit ten rozdíl, jak mi říkal, když podnikáš v Čechách a nepodnikáš se státem, tak nepotřebuješ korumpovat. Víceméně tady platí zákony, při troše štěstí se nemusíš soudit, nenarazíš na pomalé soudy, prostě pokud tady podnikáš sám na sebe, jsi svobodný člověk. A někdy dokonce, i když podnikáš se státem, tak hraješ podle pravidel. Ne vždycky, ale taky se to stane. V Rusku musíš prostě jít šedou nebo černou cestou vždycky. Nejen když podnikáš se státem, ale i jako podnikatel. Prostě tam neexistuje svobodný prostor v tom smyslu, jak ho my tady známe. Já teď několika hodinový hovor zhušťuju do jednoho souvětí. No, ale to... A já bych si představoval, že tohle by aspoň třeba podnikatele, když to stáhnu přes peníze, což nechci primárně, ale dejme tomu,
tomu, by měli vědět a postavit se na nějakou stranu v té informační válce, nechci mluvit militaristicky, ale prostě... Takže to by potřebovalo obrovskou míru sebeorganizace a organizace, protože pár středních podnikatelů nikdy nepřeplatí Lukoil. Jo? To je na dlouhý lokty, když to teďko jako... Nás malých drobných živnostníků by muselo být velice hodně. A museli by být velmi zorganizovaní a vědět, co chtějí, že jo. Takže to je právě ta potíž, že ti velkopodnikatelé, kteří jsou i tady napojení na stát a ještě z dob socialismu dodávají něco na ten ruský nebo postsovětský trh, tak jsou velký, bohatý, plus ještě je tady lobby samozřejmě plynové, ruské, ve kterém se pohybují obrovské peníze. A máme tady i oligarchu napojenýho na ruský trh, takže já si myslím, že jeho jen tak někdo nepřeplatí. A není to takové? Myslíte, má to něco proti Liberčákovi, panu Tomerovi? Ne. Ale není to nakonec tak, že když vlastně nemají Rusové tak trochu pravdu, že my jsme rozbřadlí, řešíme pozlátko, neřešíme to podstatné a tím, že vlastně na nás, na Evropu útočí skrze Ukrajinu, neupomínají oni nás vlastně na to, co je v životě podstatné a nedělají nám tak vlastně službu, že my si na to vzpomeneme a... Dělají a mají velkou výhodu. Samozřejmě oni ukazují, jak náš systém je nedokonalý ve své dokonalosti, jako nemluvím o těch republice, ale pokud mluvíme o tom, že demokracie je, aspoň se blíží k nějakému jako hezkému cíli, tak ta prostě nesnese okamžité řešení. Jo? To prostě nejde, aby americký prezident nebo jakýkoliv prezident jako bez toho, aby se pozeptal, co si o tom myslí senát nebo minister obrany, aby během noci přinesl na stůl řešení. Že jo? To, co dělá Putin. Putin se rozhodne, pak pošle do Rady Sovětu návrh, aby mu odsouhlasili invazi na Ukrajině a do 5 minut je to odsouhlasen. Je to ten návrh, který všichni podepíšou? Všichni podepíšou, až na jednoho a ten musí emigrovat. Že? Jo, takže, podobně, a... no, takže oni mají velkou výhodu oproti nám, i když já jako nepovažuji ty postkomunistické státy zrovna za extra jako vyspělé, ale i u nás to nejde tak jednoduše udělat. Jo? A na to, že jako v západní Evropě, oni taky i kancléřka Merklova i všichni ostatní musí nejdřív přesvědčit obyvatele, protože prostě v příštích volbách to projedou. Jo, to každopádně. Jo? Takže to není tak rychlý. Zároveň němečtí vězni vycílili. 13 ze 16 spokojných zemí Německa je pro vězně mírná pracovní povinnost. Týká se do toho západního Německa, ne toho východního. A němečtí vězni vycítili, že je slabá chvíle kancelářské Angely Merkel a okamžitě chtějí za to, že teda musí lepit v těch starých zemích spolkových, takže že chtějí minimální mzdu. Mě to úplně šokovalo, protože já bych nechtěl být živnostníkem v Česku, já bych chtěl být radši zavřený v Německu s omluvou k mému dědovi, který musel být na práci do Rajchu. Ale jo, je tam ti němečtí vězni jdou na matku Evropy, kancelářku Merkel, v její nejslabší chvíli s naprosto jako přehnaným požadavkem. A ona jim nějakým způsobem bude muset víc vstřít, aby aspoň jako neměla doma nepokoje vězňů. Já bych možná jako ty vězně tak nějak jako nastavil do té první linie. Ano, mějte si minde sloun, ale jako... Pacifista. No jasně, ale rozumíte mi, jo. Mějte si minde sloun, mějte se minimální mzdu, ale odpracujte se do první linie. A tím by vlastně vyřešila dvě muchy jednou ranou, ale jako demokratická politička, se to nemůže dovolit, že? Rozumíte, tak to řeší Putin. Putin se na východní Ukrajině zbavuje dost velkého kriminálního světa z Ruské federace, jo? Protože ty nájemní žoldáci jsou taky problém, který je už od Náhorního Karabachu, od Osety a tak dále. Takže on se tam velmi elegantně zbavuje problému. Takže to je zase to, co může udělat Putin, neudělá kancléřka. A určitě jakoby němečtí voliči a zejména moje generace třeba a lidi mladší v Německu, jezdí vám učit právě tam do Berlice. Ti lidi už nejsou zvědaví na to, aby se omlouvali celé Evropě za to, co provedly jejich dědové báby, pradědové, prabáby, tedy za nacismus. Oni už nechtějí platit za řecké dluhy, za francouzské zemědělce, za a tedy. Oni nechtějí už financovat celou Evropu. A tam se musí prostě něco stát a ten německý volič. Pokud ta Angela Merkel bude příliš měkká, tak
prostě zvolí jinýho sekáče a ten se nezakecá. A toho se velmi obává. Tam můžu ještě, ano. Jo, já bych zrovna vyhlásil, jestli jste pro poslední tři otázky, aby jste se dostali včas do Prahy. Ne včas, a jak rozumně. Spíš takovou poznámku, já mám normálně, jestli na to nějaký názor. Já si vzpomínám, bylo to někdy v loňském roce, když prostě tam vypukly tyhle ty problémy, jak byla západní Evropa a Spojené státy překvapené, někde to proběhlo tiskem, televizí, nad úrovní výbavy ruské armády. Jo. A bylo tam řečeno, že vlastně vůbec nikdo nevěděl, že je to takto špičkově vybavená armáda. Mně to prostě vůbec nešlo na rozum, protože jsem si říkala, proboha, dneska už se snad ví úplně všechno. Jak je možný, že tohle se neví, anebo jestli někdo mlží, jo, mně to přišlo úplně. Nevím, kdo to říkal, ale myslím si, že to nemohli říkat lidi, co se vyznají, protože už i jako západní světy, Rusko léta mají podepsané dohody o informacích právě. Oni ví velmi přesně, co Rusové mají, jaké zbraně mají, takže to mi spíš přijde, že to možná říkal někdo neznalý situace. Oni dokonce jako poznají, rozumíte, oni se kontrolovali celých 20 let, oni poznali i ten buk, který se střelil to malajzijské letadlo, protože když se spustí taková zbraň, tak i radar, to je prostě záření, že jo, a oni mají i číslo a oni přesně ví, z jaké oblasti taková zbraň se přivezla na tu Ukrajinu, jo, takže já velmi pochybuju, že by odborníci v NATO nevěděli, neznali, tím spíše, že prostě ty zbraně se někde vyrábí a že spoustu zbraní prostě Rusko nakupovalo, že jo, strašně spoustu nakupovalo na Ukrajině, taky co se týče prostě optiky a takových věcí to nakupovalo na západě, takže velmi pochybuju, že by odborníci netušili. Možná, že nechápali, odkud separatisté, z první moment, odkud separatisté mohou mít tyto zbraně, protože věřili Rusku, že to není ruská záležitost. Spíš možná takhle bych to viděla. Když si myslíte o tom současném ukrajinském vedení, protože vy jste řekla, že Ukrajinci si někoho zvolí a druhý den už tomu zase nevěří nebo nejsou spokojení, zvlášť tady v té kritické chvíli, kdy asi čekali, že se třeba budou ty změny k lepšímu dít rychleji. A dneska ty Ukrajinci, aspoň co jsem třeba četl, tak jsou docela nespokojení s vládou a tvrdí, že stále jenom něco říká. Ale i vlastně, když jste říkala, že to debat u sebe nebylo, tak nám to bylo podaný, ale když to člověk z Česka s běžnými informacemi slyší, že pan Porošenko říká celkem pravidelně, že teda armáda má všechno pod kontrolou nebo takhle a potom dostane informaci, že vlastně utrpěla debakl nebo že to bylo všechno naopak, tak ty Ukrajinci z toho asi taky nejsou úplně šťastní. Nebo... Takhle tu vojenskou stránku bych možná teďko odsunula a budu mluvit, jak se tváří Ukrajinci na nové politiky. Je třeba si uvědomit, že Ukrajinci šli do voleb ne s euforií, protože během toho půl roku se tam žádná politická strana nová s úplně úžasnými lidmi nevytvořila, ani by neměla šanci. Takže oni to berou tyhle ty politiky, protože to jsou staronoví politici, protože spousta z nich byla i ve vládě Viktora Janukoviče, třeba Porošenko byl ministrem zahraničí ve vládě Janukoviče v roce 2010. Spousta z nich byla už ve vládě oranžových, jako kdyby, jo. Třeba premiér Jaceňuk, to je to zlatý dítě, který už od 20 let byl tu gubernátorem, tu prostě gubernátorem Národní banky a tak dále. To jsou lidi, kteří 20 let, desítky let prostě žijou v nejvyšších sférách ukrajinské ekonomiky. Nicméně jsou zařazeni jako do té slušnější společnosti a ne do té donbaské kriminální společnosti, jo. Protože Viktor Janukovič si do Kyjeva přivez celou svoji suitu, jo. Tam prostě vlastně se smáli v Krymu, že ani ředitel hřbitova nemůže být místní a všichni byli takzvaní parašutisté, to znamená dosazovali je právě z té Makijevky, kde se narodil nebo odkud pochází Viktor Janukovič a tak dále, jo, a říkali jim myslím Makedonci, Makijevka, Doněck, jo, takže všude byli Makedonci na řídících postech. Takže tyhle ty politici nejsou noví, ale já musím osobně říct, že třeba i Porošenko, i Turčinov, i Jaceňuk mě velmi milé v jistém smyslu překvapili. To samozřejmě neznamená, že tam není co kritizovat. Ale v životě jsem si nemohla představit, že Turčinov a Jaceňuk budou vlastně tak oceloví v těch nejhorších chvílích. Porošenko přeci jenom přišel trochu později, ale na toho zase padla ta invaze ruská, se kterou oni samozřejmě nepočítali. Oni mysleli, že to bude pořád jako s těmi nájemníky
vzájemnými, že jo, žoldáky a tak dále. Takže já musím říct, že v takové situaci, v jaké je dneska Ukrajina, prostě se dá říct, že jsou v jistém smyslu úžasní. I když samozřejmě jenom do té míry, co od nich můžeme očekávat. Ale ustát tu situaci opravdu nebylo, nebo doposud není jednoduché. A Ukrajinci je obrovským způsobem kritizují. Každý neúspěch, nekomunikaci ohledně reforem, prostě Ukrajinci jsou stejní jako Češi. Válku chtějí vyhrát, ale bez obětí. Jo? Reformy chtějí, ale představují si pod nima ne léta prostě těžkého života, ale komfort, který by měl nastoupit. A to je samozřejmě, nemluvím teď o profesionálích, o lidech, kteří chápou, co reformy obnáší. Jo? Takže asi takhle. Já bych je teď momentálně příliš nekritizovala, samozřejmě, že jsou pod drobnohledem, kdo se s kým schází, na koho, která oligarchická skupina má jaký vliv a tak dále. Ale co je zajímavé, je, že ten Kyjev se snaží tak nějak udržovat ty oligarchy, aspoň neoslabovat jedny, aby nerostly ti druzí, aby opět jako nebyl ten problém. No a konstelace se taky mění, protože právě před pár dny jsem si přečetla, že tu metalurgickou oligarchii a oligarchii spojenou s naftou a s plynem může v brzké době vytlačit agrooligarchie, protože 25% exportu Ukrajiny dneska tvoří právě zemědělství. Jo, takže ty budou zase mít lidi, kteří u nich budou pracovat, jsou mentálně úplně někde jinde než ty Donbasa. Ještě bych vám chtěla říct, my tady máme, přinesla jsem, kdyby vás zajímala kronika těch událostí od listopadu 2013 do listopadu 2014, tak tady je to v podstatě bez komentářů velmi suše po sobě, jako ty události, které se udály v českém jazyce, takže byste si to mohli klidně, je to k rozebrání. A pak jsem ještě přinesla, pokud byste měli zájem o knížku Rozhovory s ukrajinskými intelektuály, a ta je zajímavá tím, že je tam asi 6 rozhovorů s takzvanými šedesátníky, to znamená s lidmi disidenty z 60. let, kteří vypráví ale ještě i do minulosti svých otců, a vlastně je tam velmi jednoduchou formou shrnuté 20. století do nezávislosti Ukrajiny. A je to velmi zajímavé, protože to taky připravovali dvě nejznámější polské ukrajinistky, Bogusława Berdychowska a Ola Hnaciuk, takže i ten úvod jako je velmi dobrý. No a krvavé zemře. Já jsem měla takovou spíš otázku, a teď koukám, že pán zmizel. Když tady už máme teda ty veterány, tak jestli v té komunitě válečných veteránů o tomhletom tématu něco běží, a ten pohled mě zajímá. To jste vy? Taky ten druhej? No. Myslím, že tam ne, asi jo. Užívám, když se tady tou otázkou spíš zabíráme, spíš se teďka směřují otázky na ty islamisty. Dobře, děkuji. To je ještě teda dotknu to se těch zbraní zahraničí, protože se prosadat nějaké informace, že je něco mají, když se asi budou dnes. Jo, myslíš, právě o nějakém izbraní v Libii. Tím se dostali, čeká na to. Je otázka, co nám hrozí víc. Můžeme se na to zeptat. Rádi bychom sem pozvali brzo pana Romancova, politického geografa, zase mediální tvář. Kdyby někdo z vás měl tip na jiného podobného hosta, budeme rádi. Rádi bychom spolu s Lenkou Výchovou hledali někoho ze zdrojů. Měli jsme i takovou kontroverzní myšlenku, kterou tady dávám k diskuzi, že pokud bude třeba v nebojovém turnusu nebo v rekonvalescenci nebo podobně nějaký velitel z těch dobrovolnických pluků, že by bylo možná zajímavé ho pozvat do České republiky. Uvidíme, co se podaří připravit. Každopádně děkujeme moc, že jste přišli, držme si palce a srdečně vás zvu na téma, řekněme, pohodovější, to znamená pátečního Adama Gebriana a povedené rekonstrukce zdánlivě nevýznamných budov. A 12. března přijede Ján Simkanič a Jindřich Šídlo a budou povídat o mimořádně povedeném sborníku Mé dětství v socialismu. Takže jste vítáni kdykoliv a hezký konec února přejem.